Jde. Píča jedna. Filmuješ? No, kurva, to zasran. Blíž. Ty kurva. Tomu nechci věřit. Ale mám... Už ju spolkla? No. To je hludra. Jak to mám vypnout? Už jde. Počkej, jde. Vyklepla toto a... Jestli si nejde pro další. Zapalím další. Dělej. Nemůže ani zakoupit. Počkej. Co děláš? Pozor. Roman. Zebrala tu pozor. Dělej. No, tak to... Joj. Celou ju zežrala. Píča. Zežrala celou cigaretu, to nikdo Ty neuvěří. prďo. Už volí pro další, Roman. Pozor. Už je tu. Tahni. To seru. Já se na to můžu kašlat. Ježišmarja, to by měl jedna. Dívej na to. Pozor, Romano, na to zezobné. Já se na to vykašlu. Cigarety v prdeli. V prdeli. Vypni to. Počkej, žene, na prdele.